Já jsem tvrdil, že pokud přijde člověk do prvního kola, tak během 60 sekund poznáš, jestli ten člověk v sobě nemá nic, nebo jestli by měl dostat nějakou šanci. Stará pravda herecká jedna, co se týče přijímaček, tvrdí, že to pozná vrátný podle Dobrý den. Je na tom dost pravdy, jo. Já jsem si říkal, nemůžu přece na tenhle ten první dojem dát, je šílenství. Jako fakt rozhoduješ o osudu lidí. Ty studenti, nebo potažmo uchazeči teda, dostanou tu šanci se jako tam ukázat nějakým způsobem. S Ondrou Vetchým jsme vlastně byli ty, že jsme chtěli přijmout všechny samozřejmě, že? Mm-hmm. Protože každý člověk je zajímavý. Jsou to lidi, kteří se tam jdou slíknout, nebo jsou to nemocní lidi, nebo prostě to se taky stane.